určitě vaříš ráda? No, takže takhle já se přiznám, já neumím moc vařit, protože já umím dělat jenom vajíčka a čaj, to je všechno, co umím dělat z jídel nebo z pití a prostě, ale jinak už já neumím vařit. Možná kdybyste mi někdo dal návod, ale nedopadlo by to moc dobře. Protože jednou jsem s kamarádkou pekla dort a my jsme měli takovou jakože mouku a já jsem si nějak házela a najednou ona se přilepila na strop. A nám nešlo odlepit. Takže my jsme vzali takový velký štafle, vylezli jsme na to, odlepili jsme to, protože tam byla taková takový jakože obtisk, že to bylo prostě mokrý. Nebo spíš masný, já nevím. A teď to bylo to, a tak my jsme vzali teda fén a začali jsme fénovat tu zeď. Takže s mýma zkušenostmi s vařením to není dobrý. Sajfun, že jsi mi nejsympatičtější, mám tě hrozně ráda. Děkuju, potěšíte. Máš mě ráda? Žužla. Určitě. Mám nás všechny moc ráda. Má někdo Facebook? Nemáme Facebook, jenom ty Five Angels pamočka a naše jméno, to jsou vlastně jakoby oficiální Facebooky. Tam přidáváme různé fotky a videa nebo statusy a různě. To je jediné, co máme. Angie, jsi nejlepší, děkuji, věříš na Bloody Mary? Asi ne, já nevím, já bych ji musela vidět, pak bych ji začala věřit. Ale jako četla jsem hodně článku o tom, že třeba se jí někdo potkal, nebo kdo to vlastně předtím byl, ale jinak asi ne. Odpovídáš ještě na dopis, když ti poslala dopis, poslala bys mi tvou fotku? Jo, určitě odpovídám, kdybych ti poslala dopis, poslala bys mi tvou fotku. No, asi, jakože já teď u sebe žádný fotky moc nemám, ale asi kdyby to nějak šlo, tak určitě bych se snažila ti poslat nějakou fotku. Tady blbne. Vyvoláváme se někdy duchy? Jo, do školy v přírodě. Jsme vyvolávali krvavý koleno. No, taková blbost, ale protože my jsme měli polední pauzu a začali jsme vyvolávat, že jo, všichni takový netěšení, že se fakt něco stane. Jsme to vyvolali a no, takže pak jsme šli na oběd, nic se nestalo. Samozřejmě, a když jsme šli jakože na oběd, tak jsme nechávali zavřený okno. A když jsme přišli, tak okno bylo otevřeno. Ale to byla asi nějaká náhoda, nebo tam šla nějaká uklízečka a otevřela okno, nevím. Ale prostě jsme se celkem báli. Pak jsem ještě vyvolávala duchy. Jo, jednou jsem vyvolávala s holkama. To bylo taky blbý. My jsme byli vlastně na zahradě, byla tma. Teďka jsme najednou, Wendy samozřejmě strašpitel, nešla vyvolávat. Byla doma, byla v baráku, byli všichni na zahradě. A teď najednou jsme takhle se sedli do kroužku, takhle jsme se chytli, že jo, za ty malíčky. Teď jsme říkali, vyvoláváme tě, blablabla. A vyvolávali jsme Freddyho, mám takový pocit. No a najednou se tam objevil stín a my jsme řekli, jestli tu si, tak ať zafouká vítr, najednou zafouká vítr, tak nám bylo jasný, že to je náhoda. Pak jsme řekli, jestli tu si, tak ať přijde Wendy a najednou Wendy otevřela dveře, tak co, už jste něco vyvolali? Takže to bylo celkem hodně strašný, tak jsme začali, všichni jsme něčem, Wendy neviděla vůbec, o co jde. Teď jsme k ní utíkali a ona vůbec, jakože tam takhle stála, že neviděla, co jde. Samozřejmě se lekla, že si fakt asi něco stalo, tak utíkala s náma. A vůbec. Jo, Angie Fredo jsme vyvolávali, no přesně, s tebou jsme to vyvolávali přece. Líbí vás, to skoro teď nemáte volno. Ale ne, vůbec. My jsme měli vlastně teď na začátku prázdnin jsme měli, takže jsme si jeli prostě s rodinou na dovolený. A jinak pro nás je volno to, co děláme s holkama, to je prostě pro nás vlastně to nejlepší. Ten nejlepší strávený čas. Kolik stojí bubble tea? No, to máš podle toho, kolik si tam toho chceš dát, většinou to stojí okolo 100, někdy i míň. Jak ti líbí tetování Justina Biebera? Jo, některý jsou pěkný, já jsem teda neviděla všechny úplně, ale mně se líbí tady to, jak má takhle tady, má tetování, a to se mi líbí. A to volím někomu holek, tak, ale nevím komu, tak mi napište, komu mám zavolat a já někomu zavolám a dám to na reproduktor a vy to uslyšíte. Ale nevím komu, tak si napište. Líbí se ti Louis Tomlinson? Jo, líbí se mi Louis, je pěkný, ale nejvíc se líbí Wendy z nás.
Jak písnička se ti od nás nejvíc líbí? Nejvíc se mi od nás líbí asi ty všechny, ty 4 nový. Budeš přemýšlet o dalším tweetkemu? No jo, určitě bude nějaký další tweetkem, ale asi teďkom po mně půjde nějaká z holek určitě. Takže se máte na co těšit. Zavolej Wendy nebo Terce. Tyjo, tak teď nevím. Tak první, kdo mi tam dáte, tak tomu budu volat. Aha, první je Vendulka, protože tady je Vendulka. Takže zavolám Wendy. Teda doufám, že mi to zvedne. Koukáš ráno na horory koukám. Jakože musím se na to koukat s někým, jinak se bojím. A Wendy? Pak to povím. Hele, jsem na Twitchemu, takže teďkon pozdravíš všechny. A řekl, já tě dám na reproduktor, dobře, oni chtěli, abych někomu zavolal, takže teďkon tě dám na reproduktor, dobře? U nikoho jsem na Twitchemu, jsem doma a oni všichni chtějí, abych ti zavolala a pozdravil, aby si pozdravil, takže já tě dám na reproduktor a ty jim něco řekneš, jo? Tak jo, tak čekej. Tak můžeš mluvit. Čau všichni, jak se máte? Skvělý, takže to byla Vendulka. Dobrý Vendulko, tak ahoj. Čau, takže Vendu nás tady teď pozdravila. Vendy, no, Vendulka, straš pitlík. Zavolej Niky, prosím zavolej Nikče, znáš Chyma Krause. Já Chyma Krause znám. Pěknej. Jakože se nevídá s Míšou, ukážeš mobil. Jo, vůbec nevím, proč se s ní nevídáme, ale takhle mobil. Udělej mi srdíčko a řekni prosím pro Blanku. Tak to je pro tebe. Máš paušál? Jo, asi jo, teda myslím, že se to tak tomu říká. Jsem smutná, neodpovídáš, nebudete někdy volat na Skype. Ne, nebuď smutná, už jsem ti tady odpověděla. Budeme někdy volat na Skype, hele, bohužel nemůžu volat na Skype, já mám na Skype jenom proto, kvůli těm tweetkemům, že se tam domlouvám s naším webmasterem, jak se vlastně tohleto všechno zařizuje a jak se zapíná kamera, jak se tohleto, ale jinak nepoužívám Skype. Budeš aspoň 5 sekund ukázat srdce, chci tě vyfotit, tak dobře. Takže 3, 2, 1, teď. To už bylo snad 5 sekund. Já nemám vůbec odhady, takže doufám, že to bylo 5 sekund. Uděláš písmeno H, jak se to dělá. Takhle. Vypadá to jako H. Nějaký trošku divný H. Ale je to H. Já jsem to neslyšela, budeme volat přes Skype. Promiň, já fakt ten Skype používám.